Na Nazdárek hanteři a hanterky, já vás vítám u novýho hantu a dneska tady máme speciální epický díl Mega Rentier Hantu, protože tady mám 15 losů za 2 kilča a samozřejmě to jsou jenom vybraný čísla, které stíráme, nějaký mám 4x, nějaký 2x, prostě dal jsem takhle dokupy 15 losandičů, takže tady máme Renta Hunt za 3 litry, dámy a páni, tak jsem mega zvědavý, co nám poléta, nebudeme to zdržovat a jdeme si pohančit sakramensky. Tak jdeme na to první, Rendier má číslo tři, tak jdeme na něj sakramensky, jdeme na něj, jdeme na něj, to jsem teda zvědavej, co nám tady dneska vyléta. Tak výherní čísla máme 3, 14, 7, 36 a 42. Tak pojď první rentier s číslem 3 a hnedka 3 výherní číslo. A k tomu musí letnout sakramensky. To no, musí letnout, jdeme na to. 5, no tak to nevlétlo hnedka. A to je O2. 18, tak to je O4. 20 není tam. 16, tak to je O2. 19, ne. 34, O2. Jednička, vodva, Réčko, super. 46, není tam. 24, taky nic. Druhé Réčko, no tak pojď mi ho. 28, bohužel. 47, ne. 25, bohužel. 17, tak ta tam fakt není. 45, bohužel. 48, není tam. 11, Bohužel. 42. Oh je, dámy a páni, tak 42 máme, super. Super, super, hnedka na prvním osandíčovi. 13. Tečka, no krásná, se nedivím, že je hnedka vedle výhra. 6. Tak to tam je o jeden, bohužel. 44. A koukám, že to není moc. Tak to dám trošku Víš tu kameru, ať to je vidět lépe. Tak, super. 44. Tak to je o dva, tu nemáme. 39. Tak to tam není. 49 tak to tam taky není a 29 a to tam taky není tak pěkná, hnedka na prvním tady něco máme koukneme ještě na super výherní hru které mi vlétlo něco dvakrát v životě tak a dneska to nebude jinak máme tady dvakrát zlato a minci tak jdeme se podívat co nám to tady vlétlo sakramensky a čísle 42 a to je teda to je teda vratečka, takže hnedka na prvním rentieroši máme vratečku, jak jsme si zastírali zadáčo. Tak jdeme dál. A druhý rentieroš tady má číslo 8, kterého tady hnedka beru a pojď mě osmičko. 8, zvědavej, co tady dneska najdeme a nenajdeme. Teda z 15 rentí eurošu. Výherní čísla máme 10, 44, 34, 26 a 41. A pojď na to. 44, ou oh je, dámy a páni, tak hnedka první numero tady máme. Tak, to je pěkné, to je pěkné, pojď do mě, 17. Bohužel, 28, o 2. 40, ou oh je, dámy a páni, tak tady máme 44 po druhé. Tak, co ti je, pojď do mě kamaráde. 12. Tak ta tady není. 26. Oh je, tak tu máme taky. Tak co to tady je za jízdu? Tady to vypadá na tisíce. Tady to vypadá na tisíce, dámy a páni. 38, bohužel. 46. Tak ta tam není. 20. Tak ten tam taky není. 9. Bohužel. 32. Ne. 15. Bohužel. 43. Tak to je o jeden, škoda. 31. Tak, to tam není. 22. Ne. 24. Tak, to je o 2. 26. No, tak to už máme taky po druhé. Takže už tady máme 2x44 a 2x26. Sedmička, bohužel. Čtverka. Tak, to tam není. 19. Ne. 10. Oje, oh tak desítku máme taky, dámy a páni. Tak, tady máme už pátý numero. Nebo pátou výhru. Třetí numero a pátou výhru. Tak pěkné, šestka nic, 47, taky nic, 29, bohužel, a 49, a to tam taky není, ale tak pěkné, tak tady to bude litříček, to bude 5x200 100%, jdem se podívat ještě na druhou gamesku, kde samozřejmě nic není, všechno úplně jináčí, ale pěkné, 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 pět výher, tak to je paráda, tak jdeme na to, 44, jasné, dvě kilíčka, dvě kilíčka... Dvě kilíčka, potom desítka a ještě jednou dvacet šestka. Jasné, takže tady máme krásný tisíc, tak paráda. Hnedka na druhém osandíčovi tisíc, to je pecka, tak jdeme dál. A další tady máme čtyři a po čtyři advácu připojí se tady k výherní. Do, do výherní trojice Ať si dáme hetryk hnedka To by bylo husté Kdyby jsme si dali hetryk hnedka na začátku takhle to by byla parádí, sadem se na to podívat Výherní čísla máme 16, 11, 46, 5 a 3 Tak pojď na to rentieruši 19 není tam 43 bohužel 12 o 1 44 o 2 21 není tam 31 taky ne 30 Bohužel nevidím. 34, taky ne. 23, bohužel. Osmička. Tak, to tam není. Rečko, vidíš to. 16. Bohužel, jo máme, máme, já jsem jí přelít sakramenský 16 máme, cože, tak my jsme si dali hetrik. my jsme si dali hetrik. první tři losy a hnedka tři výhry, tak to je parádica. 26, to se mi dlouho nestalo teda, 47 1 Rčko druhé, no, tak to pochybuji, že tady bude třetí, když tady byla výhra. 15 je o 1, 35, bohužel, 42, taky nic, 38, ne, 24, taky ne, 29, bohužel, 25, není tam, 27, taky ne, 40, bohužel, a 13. Tečka, krásná, ale není tam. Takže něco tady zase máme, koukneme ještě na druhou Gamesku. A i máme teda jachtu, auto a mince, takže zase všechno úplně jináčí. Ale tady jsme měli teda výhru na čísle, co to bylo, co to bylo, 16. A kde máme teda vratečku? Tak parádíca. Tak jsme si dali teda hat-trick, první tři renti Jerošové a hnedka tři výhry, takže paráda. To jsem to, to jsem to zamíchal hezky, tak doufám, že už teďka nebude 12 nic. Jdeme se na to podívat. Tak, teďka tady máme znova teda troječku. a se jdeme podívat na trojku z jiného balíčkoše. Jestli to tam bude létat taky. Tak, výherní čísla máme 16, 18, 30, 17 a 7. Tak, pojď. 20 ášek, tak to je o 2. 19, tak to je o 1, sakramensky. 24, není tam. 44, bohužel. 32, tak to je o 2. 37, ne. 34, taky ne. 42, bohužel. 25, není tam. 23, bohužel. Šestka. Tak to je o jeden, škodíca. 47. Ne. 14. Bohužel. 11. Taky nic. 46. Není tam. Desítka. Taky ne. Jednička. Bohužel. 28. Tak to je o dva. Trojka. Ne. Erečko. Dvojka. Taky ne. 22 taky ne. 21, už vůbec ne. 15, tak to je o jeden škodíca. A 40. Tak tady se nám asi překazí výherní série, což se vůbec nedivím teda. Ale jdeme se podívat ještě tady na tu věc, no jasné. Jo, pozor, dámy a páni. Dámy a páni, třikrát letadlo, tak co ti je, čtvrtý los v řadě a čtvrtá výhra a ještě k tomu tady na té šílenosti, tak to je masakr, to je dneska hunterský masakr sakramenský. Země se z těch automatů z toho Hunter's Dream stává taky Hunter. Super. A jdeme se podívat. Tam máme tady sice jenom vratku, ale úplná paráda. Výhra na druhý hře je pro mě víc než tyho výhra sakra snad. Protože tady jsem ji chytil tak třikrát v životě ze všech rentierů, co jsem stíral. A ještě k tomu máme čtvrtý los v řadě a čtvrtou výhru. Takže paráda, to je krásný rozjezd. Jdeme dál. Tak, další tady máme 13 tu jsme tady ještě neměli, dneska tak uvidíme. Doufám, že zrovna 13 nám nepřikazí výherní sérii, když bych se vůbec nedivil, protože 4 losy po sobě to je masakr. Ale tak pěkné, výherní čísla máme 4, 49, 27, 32, 13. Tak na 13 13, pojď mi hop. To, tam, to bychom to tam mohli nechat vlétnout, no, to by byla jízda teda. Kdyby nám tady ještě vlétla 13, teďka 45 nic. Oje, oh dámy a páni, dámy a páni, tak co se to děje? Tak to je masakr, tak tady máme pátý los a pátou výhru už teďka jistou. Tak to je masakral, tak to je masakral, 44 ne, 12 tak to je o jeden, tak pojď mi tam dá ještě tu 13, no, on, on jí obstřelí, on dá 12 a 14 ročí. Ale nevadí, pěkné, pěkné, 31 o jeden, 24, nic, 48 o jeden,

O dva. Tři. Oh je, tak dámy a páni, tak to mi ho A vo fáke o vo všechny balíčky, který potkáš. Protože tohle je jízda. Pátý los v řadě. Pátá výhra a na čísle 13 máme výherní číslo 13 a ono nám opravdu vletlo. No tak to je jízdica, dámy a páni dneska. To je jízdíca 33, o jeden, 20 není tam a 11. A ta tam teda bohužel není, ale tak tohle je masakral. Tohle je masakral, dámy a páni. Takže další los výherní a máme tady dvě výhry. Na čísle 49 máme dvě kilča a na čísle 13 máme dvě kilča. Takže tady máme další pátý los výherní a čtyři kilče další do kapsice. Tak jdeme dál. Tak, a další má číslo 19, ten jsme tady, myslím, taky ještě neměli. Dneska 19, tak uvidíme. Uvidíme, to už teďka nic nevlétne, to už je masakr teďka, protože pět losů po sobě, ještě k tomu jenom takhle vybraný čísla, to je jízda. A výherní čísla tady na tom máme 18, 45, 16, 20 a 48. Tak pojď, sakramensky, to je masakr dneska. 42, nic, 24, nic, jednička není tam.

49, voje 1, škoda. 32, tak ta tam není teda. Druhé, rejčko, tak pojď, aspoň třetí, rejčko. No, by byla teprve jízda tady. 38, nic. Šestka, bohužel. Sedmička, taky ne. 46, tak to je voje 1, škoda. 44, tak to je taky voje 1. 33, bohužel. A pětka. A ta tam teda není, takže tady máme ukončenou výherní sérii, vůbec se nedivím, teda už takhle to je masakr. Jdem se podívat teda ještě na druhou hru, jestli ji náhodou nepřekvapí. Ne, nepřekvapí, nepřekvapí. Takže tady máme všechny tři, ne, takže tady nic. Takže první tady devatenáctka teda nevýherní a jdeme dál. A další, a už to vůbrá tady z vrchu sakra, jak to tady je. Tady mám naházené, jak ta trankoš. Tak, další máme osmičku teda. Další máme osmičku, tak jdeme na ní. A to už jsme na jedné něco chytli, tak uvidíme. Výherní čísla máme 15, 14, 8, 24 a 28. Tak jdeme na to. Desítka, bohužel. 40 není tam. 45, bohužel. 34, tak ta tam teda taky není. 30 ne. Čtverka, bohužel 27 vojen.

jednička, bohužel. Třináctečka, krásná levo jeden. Šestka, bohužel o dva. 41, není tam. Dvojka, taky ne. A 48 a to tady teda taky není. Takže tady nás teďka čeká asi nevýherní série druhá. Jako já se vůbec nedivím, koukneme ještě tady. Ne, tady nemáme taky nic, takže na, na druhé osmičce, co jsme tady neměli, nem takže na druhé osmičce, co jsme tady měli, nebylo nic. A jdeme teda na to. Jdeme teda na další. A ten má zase číslo 3. Takže tady máme další troječku, teda. Tak se na ní jdeme podívat sakramensky, jestli nám ještě něco nepřinese pěkného. Výherní čísla máme 15, 29, 44, 34 a 45. Tak po 48. A kdo jsem neříkal, 33, tak to je o jeden. 22, ne

jestli náhodou ne. Ale už máme první dva načí, takže to už tam není. To už tam není, takže na další troječce nebylo nic a jdeme dál. A další máme zase osmičku. Tak jdeme zase na osmičku. Jakousi. Jakousi osmeratou osmičku rentierovitou. Tak uvidíme, jak na, jak na tom bude. Výherní čísla máme 34, 14, 35, 20, 21, 28. Tak jdeme na něj. 40. Bohužel,

Druhé Rčko, no tak pojď. Renticu tady. 17. Bohužel. 45. Není tam. 11. Ne. 8. Bohužel. 42. Tak, to tam teda není. 16. Taky ne. 10. Bohužel. 41. Není tam. Dvoječka. Taky ne. A 25. -ka. A ta tam teda taky není sakramenský, tak jsem si to myslel správně, že budeme mít teďka nevýherní jízdu. A tady taky nic nemáme, všechny tři symboly úplně jinačí. Takže bohužel teda tady na, na, osmičce jsme nenašli zase nic. A jdeme teda dál. Tady máme, co to máme, 4 a tak tu už jsme tady jednu měli, na té jsme vyhráli. A jsem zvědavej, jestli se nám poštěstí znova sakramenský. Tak výherní čísla máme 18, 19, 7, 15, tam 8. Ta poutěnky je ruší. 13, krásná, ale nic. 9, tak to je o jeden. 26, bohužel. 31, není tam. 38, taky ne. 41, ne. 37, ne. 48, ne. 29, bohužel. 4, tak to je o 4 od 3 dokonce, 28, ne, 17, Vodva. 2, 24, bohužel, 39, nic, 32, nic, my máme samé, máme do 20 všechno čísla, 35, nic, 5, tak to je o 2, 21, nic, 23, nic, 49, ne, 33, ne, 3, ne, 27, nic, 45 nic a 44 taky nic. No tak tady to bylo jednoduché, jak jsme měli nízká čísla všechno. Takže bohužel teda a jdeme se podívat ještě na druhou gamesku. Tak a tady taky nic. No tak se nám to krásně vyvážilo. Měli jsme teda pět výherních ze začátku a teďka jsme měli pět nevýherních hnedka potom. Tak uvidíme, jak to bude pokračovat. Doufám, že ještě něco najdeme. A další los, na kterém to můžeme zkusit, je číslo 8. Další dneska to už je třetí minimálně. A jdeme se na něj podívat. Výherní čísla máme 46, 44, 25, 41, 13. Tak pojď, 13. Tečko. 49, není tam. 12. Tečka, tak to je o jeden sakra. 35, ne. 23, o dva. No tak, je, dámy a páni, tak 13. dneska jede, 13. dneska jede, protože na lose 13 jsme měli 13. a taky nám padla. A teďka sice nemáme los 13, ale znova nám padla 13. Takže pojď mi ho, pěkná, Rčko hnedka pod ní, 45. tak to je přesně mezi, máme 44 a 46. A 32. bohužel, 24. krásná, ale jeden. 4. bohužel, 33, ne. 42, tak to je o jeden sakra. Jednička, ne. 39, tak to tady taky není. Devítečka, bohužel. 20 ne. 38, taky ne. 19, ne. 36, bohužel. Troječka, není tam. 16, ne. 31, taky ne. 29, bohužel. 22, taky ne. A 17, a ta tam taky není, ale 13, teda pěkné dneska. Jdeme se podívat ještě na druhou. Tak a tady máme dvakrát zlato a dům, takže dům plný zlata sakramentsky, ale bohužel ne pro nás, asi pro někoho jiného, protože my tady máme výhru jenom na čísle 13 a to je a to je 300 kaček, takže pěkné. Takže aspoň kilíčko do plusu tady. Takže 13 díky moc dneska, dneska teda jedeš. A my můžeme jít teda se podívat na další. A další tady máme 4 a 2, zase 4 a 2, tak uvidíme teda. Doufám, že nám něco vymaskne ještě. Výherní čísla máme 20, 44, 27, 7 a 10. Tak pojď. 42. Tak to je o 2. 48. Ne. 41. Taky ne. 18. O 2. 33. Ne. 27. Oh dámy a páni. Tak 4 a 20, co? Dobře ty. Dobře ty. Tak 27. Máme. 47. Ne. 39. Ne.

šestka, není tady o jeden, Rčko, třicítka, máme 10, 20, ale 30 ne, sakra no. A druhé Rčko, 34, bohužel, a pětka, a to je o dva. Takže tady už nic nebylo, koukneme ještě na druhou hru, jestli se náhodou ne, tady máme mince, letadlo a diamant, takže všechno úplně jináčí. Ale měli jsme tady nějakou výhru, jakousi výhru na čísle 27. Tak se jdeme podívat. Dvě je kilíčka, takže tady máme navrátila. Tady máme navrátila 200 kaček do naší kapsice. Paráda, paráda, jdeme dál. No a další tady máme zase 13. Tečku, mojí slavnou, tak uvidíme. Tu už tady dneska nemám, tu mám poslední, tak pojď 13. Pojď nás tady ještě zničit nakonec. Výherní čísla máme 7, 22, 1, 34 a 12. Tak jdeme na to. 30. bohužel. 47. není tam. 6. vojen. 9. ne.

11 a ta je o jeden takže 13 už si to dneska asi vyčerpala, nevadí nic, ukázala se zesky. No ale pozor, no už se myslel, už se myslel, měli jsme tady dva, dva baráčky, tak jsem myslel, že tady vyšla hned, tady to by byla jízda teda ještě na nakonec, ale tady 13 teda nic, poslední, takže ta už, ta už to dneska všechno poouvnila, tak jdeme dál. Tak, předposlední osandič má číslo 24, sakramenský. Poslední 24 dneska. A uvidíme. Výherní čísla máme 44, 22, 26, 19, 5. Tak pojď do mě. 17, tak to je O2. 23, tak to je O1. 7, bohužel O2. 29, uh, ne. 24, krásná ale O2.

Uh, ne. 43. O jeden, jaj. 42. No tak ale na druhou stranu máš je, sakra. 11. Bohužel. 40, teda 4. Jeden, 9. Ne. 37. Bohužel. A 25. A to je o Sakramenský. A tady jich bylo hodně o jeden. Jdem se podívat ještě na druhou hru. My máme už nic, už vidím, že nic, dokonce všechno úplně jinačí. Takže tady na 24 poslední už teda nebylo vůbec nic. A jdeme se podívat na posledního. A ten máte na numero 19. Tak ty jsme tady měli myslím dvě a nic nám na ní ještě nepadlo na 19. Tak tady by mohlo ještě něco šlehnout. Na závěru vidíme, jdeme na to. No tak pojď mi opale, takhle nakonec. Výherní čísla máme 32, 13, 37, 24 a 16. Tak mám tady svoji 13, 4 a Sakramentský svoji 13, 4 a 2. Tady mám, tak se na to jdeme podívat. Rečko hnedka první, no tak to jsou mi znamení. To jsou mi hypy tady a pak tam nakonec nic nebude, je mi to jasné. <laughs> Tak jdeme. 49, nic. 35, bohužel, vo 2. 48, není tam. 39, ne. 7, bohužel. 40, není tam. 6, taky ne. 47, bohužel. 8, ne. 28, taky ne. 14, vo 1, škoda. 5, není tam. 42, taky ne. 27, bohužel. 31, vo 1, škoda. 18, ne, vo 2. 38, vo 1. 15, vo 1. Dvoječka, bohužel. 21, není tam. Jednička, bohužel. 19, taky nic. Devítka, ne, a poslední. 12, to je bojedem o 13, škodíca, vypadalo to hezky, ale já jsem to čekal, že když mě to takhle nahypilo, že tady budou prdy, jdem to ještě, ať to, ať to ne, nezařeknu, no pozor, dva diamantoše, no tak ale tadlo, sakramenský škoda, už jsem myslel, že mě aspoň překvapí druhá gameska, ale teda taky nic, takže takhle mega renta dneska, jdeme si to schrnout. Tak, dneska si myslím, že docela brutální hantí, která měli jsme tady 15 rentierů z mých pěti vybraných čísel jenom, takže furt těch pět čísel dokola a našli jsme tady teda 7 výherních losů z 15, což je docela pěkné jako polovička losů výherní na to, že to jsou jenom, je, že to jenom pět vybraných čísel a na peníze teda jsme tady měli čtyřikrát vratku, tady za tu jsem mega rád, protože v té druhé hře jako to jsem to fakt našel asi třikrát za život, takže 200, 400, 600, 800, potom jsme tady měli 3 kilča, to je 1100, potom 2 200 takže 400, to je 1500, a nejlepší úlovek dneska tady ten za tisíc, takže jsme se dámy a páni dostali z trojky na dva a půl, což je jako hodně pěkné na to, že to je jenom pět vybraných čísel furt kola takže dneska takhle, dneska fakt jízdica, dneska jsem si opravdu pohantil, takže paráda, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak nezapomeňte dát like, přihlašte si v odběr, ať vám neutečou další videa z tohohle kanálu, já se na vás budu těšit zase příště, přeju vám krásný den a zatím čá. Dziękuję.